Dobrý den, dámy a pánové, omlouvám se za ten oční kontakt, ale budu se muset dívat na silnici. Mám tady zase takhle nachystaný ten natáčecí set, co se týče kamery GoPro. Aktuálně máme stále tu osmičku, osmička Black Edition, a ta nám takhle bohatě stačí. A jsem tam nějaký to krátký vlogování. Asi jste si teďka už všimli všichni té změny v té grafice, co se týče těch videí a toho, že už ty videa teďka budou vypadat úplně jinak, než vypadaly doposud. A taktéž se taky změní tak trochu rétorika toho mluveného slova. Budu se snažit tam vypadat trošku jinak, než jsem vypadal doposud, protože opravdu, jak se povídá, s poctivostí nejdál dojdeš, tak se povídá i takový druhý slogan, že se slušností taky nejdál dojdeš. Takže už v našich videích neuvidíte žádný takzvaně nejapný vtípky, nějaké laškování s něčím nebo urážení nějaké techniky a tak dál. Už se prostě jsme se zapli na úplně jiný mod s kolegou Michalem, kterého taky teďka zdravím. Všechny ty videa budou vypadat prostě úplně jinak. Je to zvláštní, že to trvalo takovou dobu, protože kanál Moravacars.cz vyrostl na tom, že jsme se chovali tak trochu neurvale a dělali jsme si vlastně, co jsme chtěli. Doba se změnila, situace to taky možná už žádá. A já bych teda, jak povídám, stále, neustále, v každém videu, asi se nemám za co omlouvat. Vyboroval jsem si to všechno sám tady takhle. Nikdo mi v tom extra nějak nepomáhal. A nějak tak se člověk probral těma všema lidma okolo a vším tím, co prostě bylo negativní, tak chce nechat za sebou logicky, pokud chce ještě někam to dotáhnout, a já určitě chci ještě. Baví mě to, auta mě baví, auta miluju od malička, jak víte, prostě jezdím na motorkách, závodím, takže mám k tomu velice blízko, nehledě na to, kolik se udělalo aut na objednávku, kolik se udělalo skladových aut za ty roky, ještě když jsem pracoval v autosalonech. To byly nehorázný kvanta, takže můžu potvrdit, že rukama mě prošlo. Já jsem si dávno povídal v jednom streamu, ještě když jsem streamoval takhle po večerech, a dělali jsme tam bugr, takzvaně, s nějakou flaškou dobrýho rumu, anebo s čímkoliv jiným. Snad ten obraz a ten zvuk bude dobrý. Pokud ne, tak se už teďka omlouvám, ale dívám se takhle, že by to mohlo být docela dobrý. Máme to na obraz čočku na lineár, to znamená, že je to rovnou na mě. Takže, kde jsem skončil teďka aktuálně? A to, že mi rukama vlastně prošlo pomalu, až zase zbytečně nějak vás nemystifikuju, povídal jsem možná 2 roky zpátky, něco okolo 4000 aut, zhruba tak matně prostě počítáno. No. Protože vlastně ještě v dobu, kdy vlastně byl fyzický bazar, tak tam jsme měli snad 20 aut měsíčně. Jako jo, byly to auta, které si asi nezaslouží dneska už žádnou pozornost. Byly to auta, které prostě byly takové ty typické bazarovky, co dneska ještě... Dneska už to si myslím, že to hrozně vyprchalo. Jo? Dneska už takový auta jsou na tom propadlišti těch dějin a na těch bazarech jsou prostě naleštěný hezký auta zvenku a mnohdy to taky je prostě taková naleštěná bída. Dá se to srovnat, když teda pomineme to, že je rok 2021, s těma autama, co prostě jsme dělali v roce, já nevím, 99. Technicky to tenkrát bylo dobrý, že jo, ty jedničkový oktávky a všechno možný. 29 ne, omlouvám se, 2009. Jo, když ještě byl bazar. 99, to jsem se opravdu hodně sekl, snad o jedno desetiletí, za to se omlouvám. Já dneska jsem už tak hrozně unavený, že ani nevím, co mám takhle mluvit. Tak jsem vám chtěl aspoň něco tady namluvit, jako takový podcast, ale bude mi chvilku trvat, než se do toho dostanu a než něco takhle povím. No.
aktuálně jsem vám vydal k nám na YouTube vlastně další video. Já mám takovej takzvaný štěk, jo? Je to prostě minutu a půl trvající video, který ukazuje akorát vlastně rozeštění karoserie a vyčištění interiéru toho Superba dvojkovýho po faceliftu, kde už jsem, kde občas, když se takhle podívám do sebe a vidím v tom zpětním zrcátku toho Superba tu masku, tak si prostě občas myslím, nebo mi to evokuje tu myšlenku, že prostě vezu zase další trojkovou oktávku, no to vypadá skoro stejně. A 14. světla, ten rošt, ten grill té masky je v podstatě podobný. Oni se snažili to udělat stejně. A kdybych si odmyslel ty světla a dal vedle sebe tady toho dvojkového Superba po faceliftu a trojkovou Škodu Octavy, tak velice málo lidí by to takhle uhodlo, kdyby to bylo takzvaně ukázáno v mžíku sekundy. Je to opravdu velice hezký a pěkný kousek. A když jsme u toho Superba, tak aspoň o tom můžu něco možná povědět. Superb je vlastně to, co je za mnou, možná to vidíte, takhle za mnou toho supíka. No, abyste se to ještě neviděli, tak se podívejte určitě k nám na kanál a jsou tam nějaký videa se Superbem a k tomu Superbu ještě něco se budu snažit dotočit, ještě než to auto vydám, protože jsem toho natočil velice málo a zaslouží si to prostě pozornost, že to auto 100% špatný není. Jo, má to silný turbodiesel, 125 kW, je to 4 kola, to znamená, že se to auto na silnici nestratí a dá se to použít na jakýkoliv cestovatelský použití, jak no, i pro sportovce, naložíte tam lyže, snowboardy a letíte někam do Itálie, bát se nemusíte ničeho na té cestě, pokud máte dobré zimní pneumatiky. Gumy jsou tam v rozměru 225, asi 40-18, ty mi vlastně dovezlo TPDčko včera, jsem tam zákazníkovi dal v rámci toho jeho rozpočtu. Ještě nové pneumatiky a vy se docela se moc krát ptáte, co se všechno dělá na těch autech a co všechno jsme na tom udělali, tak konkrétně na tady tom Superbu, když začnu úplně takový ten základní výčet, tak když nebudu brát teda dovoz, který dneska taky něco stojí, a to, že se auto sežene z Česka, to neznamená, že to nestojí nic, jo. Dneska jenom cesta prostě do Prahy a zpátky, plus amortizace, plus cokoliv, časově, dální platba, dálniční známek, nafty, testovací jízda, nějaká pojistka a tak dále, tak to prostě stojí dneska taky nemálo peněz. Nafta nám zdražila, takže já vlastně akorát v Tuzemsku, pokud se chci dostat z jedné strany republiky a druhou stranu republiky, tak když nepočítám teda ten můj strávený čas celý den v autě, nebo eventuálně, když tam pošlu kolegu, tak je to prostě trojka v naftě. Minimálně, tady takhle. Potom vlastně, pokud tam není technická, tak tam děláme technickou hnedka, takže tam zákazník ať nemá problém s tím, že by měl dostat auto, kde je na posledního půl roku technická, je to prostě škoda, je to nesmysl. Je to i nemoc ekonomicky výhodný jako pro vás takhle, protože občas jste docela z dálky. Konkrétně tohleto auto půjde objednateli Davidovi někam pod Hradec nebo Lanškronsko, tak mě to nějak vypadlo z hlavy. Takže se budu snažit mu to ještě dochystat za pondělí, úterý a někdy v polovině týdne bych mu to chtěl vydávat. Ať už může klučina s tím jezdit, protože to auto je fakt super. Teďka jsem natočil to video s tím čištěním toho auta, nebo vlastně akorát s tím, jak to vypadá zvenku. Takže si moc krát vážím těch vašich pozitivních komentů. A chtěl bych ještě taky pochválit to, že na tom našem kanále Moravacars.cz, že už tam vlastně jsou relativně samý pozitivní komenty z 99,9%. Jo, když tam někdo napíše, že prostě to auto je krám, tak já už to tam asi jako nechávám, takže vy tam potom dostanete čočku, vy co tam prostě píšete takový nesmysl, protože vydržte, protože vlastně žádný auto není krám. Každý auto je prostě, pokud teda máte rádi auta, tak každý auto je dobrý, každý auto bylo uděláno na nějaký svůj účel, nebo vzniklo za nějakým účelem, ať už to je klidně Mini Cooper, nebo ať je to prostě super, je to úplně jedno. Každý si najde svoje opodstatnění na těch silnicích a není nutno nadávat na to auto, že to je krám, nebo že prostě vy klidně, než to obrátím, vy, který jste neviděli to auto
ani z rychlíku takzvaně, tak to hnedka komentujete. A myslím tím negativně, že pozitivní komenty, OK, tak já chápu, že tam je spousta lidí, co nám tam, co tam jede s náma tady takhle v tom. Teď jaká havarka, mluvám se, trošku zpomalíme, podívám se. Jsou tady hasiči, je tady asi havárka hnedka na... Jasakra. Bohužel to asi nebudu ukazovat. Jsou tady dvě auta v sobě, ani se tomu nedivím, protože zrovna tady to byl tak pitomej úsek, tady na těch... aktuálně jsme... u Hladkých Životic, zhruba asi. OK, na tom si jezdu na Odry. Oh, je tam havárka. Takže se tady asi udělá velice rychle kolona. Kde jsem to skončil? O tom jo, že ty auta prostě děláme už tak, aby prostě byly dobrý a aby to bylo hezký a to, co se od nás čeká, tak to prostě chceme splnit logicky tady v tom. Ten začátek videa mi tak trošku trval, než jsem se do toho dostal, než jsem vůbec začal uvažovat o tím, na čem bych prostě mohl mluvit, protože opravdu už ten věk, sice 40, to jako nic není, je to prostě hrozně směšný, jak ve 40 letech jsem rozbitej, jak... Nebudu povídat jak co, mám tu jednu takovou asociaci, kterou bych tady, která je docela sprostá, jak jsme si zpověděli na to začátku videa. Nebudeme mluvit prostě, já jsem chtěl na konci každého videa udělat pro vás takový prostě vtipný hlášky z natáčení, ale nebudu to dělat. Pak to vás někdo použije proti mně, jako se stalo několikrát od různých ostatních rádoby youtuberů, takže nebudu jim dávat žádný náboje do zbraně, tak tím pádem teda už definitivně povídám. Nebudeme mluvit o videu zprostě a budeme se chovat slušně, solidně a neurvale. To znamená, kdyby se náhodou stalo a já bych to nezvládl, tak mi tam napište pod to video, že jsem se někdy zachoval, nebo jsem mluvil zprostě, nebo jakýkoliv zprostý slovo. A kdo bude první, tak mu pošlu něco prostě od nás. Nějaký samolepky nebo něco, určitě jako to garantuju vám, že se to už nestane a budu potichu a teda budu slušnej v těch videích. Takže tak, to je všechno tady v tom, co jsem chtěl takhle tak povědět do světa, nějaký zase takový moudro, ale jelikož občas chcete po mně nějaký delší podcast, tak pokud mě teda se nevybije baterka tady v GoPro, což nevím aktuálně, kolik tady mám, nevidím na to, protože tam trefil jsem mouchu toho natáčení, tak se budem povídat chvilku dál a pokud se to vypne, tak to necháme, tak to je. Zítra nás čeká závod zase na polygonu Tatra, a už je to pod jiným organizátorem, pod Kombetem, teďka aktuálně volá Martin. A já to budu muset takhle vypnout. A na druhém směru z Brna do Ostravy se nám to pěkně štosuje, tady vidím, že je docela solidní štrudl aut. O tom jsem mluvil, takže... Zítra se mnou zrovna jede na ten závod Martin z Čisté Káry Prostějov. To bude asi takový jeho první možná závodní sobota, ale aspoň tady takhle se mnou. Já se mrknu. Já mu něco odepíšu, aktuálně mi píše teda, jestli to zítra platí. Takže jdeme zpět do natáčecího módu. Snad se nám to nevyplo a je to OK všechno. Aktuálně natáčíme asi na 4K, to bude zase velký datový tok, ale na tom GoPro to bude snad 80 megabitů za sekundu, nebo se pletu. Dívejte, mě už teďka nic nenapadá, co bych tady takhle měl, o čem bych teďka měl mluvit. Já si teďka zavolám s Martinem, domluvím se s ním na zítra, tady tohoto video možná nechám ve členské sekci, protože určitě 100% víte, že máte možnost mít u nás členskou sekci. Jak jsem pověděl, za 29 korun je to nejnižší sazba, která tam je. Pokud byste nás chtěli podporovat, tak máme taky ještě PayPal, nebo pokud byste chtěli podporovat náš motorsport, tak máme ještě PayPal. Je to paypal.me/
Automotive Filming, tak to je nějak nazvaný. Máte to pod každým videem, tak se to klidně můžete podívat. A já se budu snažit tady dojet zpátky domů a nachystat si závodňáka na zítra. A když bude chvilička, tak vám z toho asi vydám potom nějaký onboard, nějaké video, které by vás možná může zajímat, možná to někoho baví. Ta sledovanost u těch závodních aut není taková, jaká by člověk chtěl, ale chápu, že spousta z vás nemá rádo rally, nebo nemá rádo takový adrenalinový zábavy, jako máme rádi my. A to je všechno. Mějte se krásně, děkuju moc krát za koukání až teď nakonec. Já se omlouvám, že to video bylo o ničem, ale chtěl jsem tady zabít chvilku, než prostě a i s tou soupravou, relativně těžkou, protože ten super taky něco váží, a s naší Audinkou letím pomalinku zpátky, tak aby to nebralo 12 litrů nafty, ale pouze 10. Úspory musí být tady takhle. Utahujeme si opasky, začíná zima a už nás může bračuje dokonce i stát, což vidíte na té energetické krizi, jak se k tomu postavili. Všichni se opatrujte, mějte se hezky, všem hezký zbytek dne, eventuálně večera, záleží, kdy tady tohleto vydám, a užijte si víkend a opatrujte se.